Tyjo, Killer, já nemůžu usnout, zbud se. Tyjo. A jsme neměli hulit, strašně jsme hulili tu trávu, svetovali prostě. Jsme neměli dělat asi. Teď nás zavře, puste nás. Hele, otevřeno. Utíkáme. Zvolání systému, jdeme. Jdeme rychle. Jdeme. Rychle, aby nás nedostali podlové. Už jdem. Tamhle kousek je ukryt, já jsem ho předtím našel. Padl jsem. Sakra, vstaň. Ne. Hele, tamhle je kousek ukryt, můžeme se tam schovat. Je to nějaký bunkr z druhé světové války. Kde jsi? Jo, tady jsi. Pojď rychle, musíme, tamhle už je, tamhle blízko, jdeme. Jdeme rychle, jinak nás dostanou podlové. Je, kokain. Jsme tady. Mám kokain. Bunkr z druhé světové války. Dobré. Rychle. Já to tu poznám, pojď. Jdeme. Aby nás nedostali, rychle. Sakra, já jsem se zasek. Dobrý. Jdeme. Pozor, jo, je to dobrý, nikdo nejde. Auč. Ruka. Nějaká díra. Tady se můžeme schovat. No. Tyhle, co se nebylo? Pojď to prozkoumat. Dobré. Hop. Sakra, pomoc, já se natočím. Sakra, pomoc. To je hruza. Jo, Je to zlé? nějaký ďábelský, pojď se podívat, jdem to prozkoumat. Dobré. Pojď tudy, je to nějaký ďábelský, tyjo, aby tady nic nebylo, nějaký zlo. To vypadá jak peklo. Hele, tam rostou houby. Co můžou dělat tady houby v takovémhle prostředí? Nějaké divné. Všude oheň, láva. Tam jsou nějaký svítící kostky, co to je? Nevím. Pojď, rychle. No. Jo. Pojď. Jdeme. Něco slyším. Jaké zvuky. Co to je? Tyjo. To jsem už rád z očů. Kde to jsou? Kde nevím. On se spálil, ne. No tak jdem dělat bez něho. Co to tam je? Co tam vidí? Co to bylo? Pomoc! Sakra, to mě bolí ruka. A mě... Tyjo, to je hruza, to je strašná boj. Tyjo, to nezvaně vidím sile. Já se jdu podívat ven, tyjo. Co tam A děje? já... To je nemocnice. Ježíš, vězenská nemocnice. Hezký. Jo, ruka. Jsme v nemocnici. Zase zpět.
Konečně jsme vonku. Přijdi za námi. Konečně jsme doma.